Dar, tady Steroida, vítám vás u dalšího videa, tentokrát zase na novém místě, to druhé místo, který mám tady oblíbený v Liberci, tak bylo dneska kompromitovaný, tak vám ukazuju další takový urbex místo, který tady už jsem našel dřív, takže ho tady využívám na tohle natáčení. Dneska ani tolik nefouká, takže by to mohlo být pěkně. Dneska se video zase týká toho terorismu a těch útoků, jo. Už to je trochu moje tradiční série, točil jsem dvě videa na Manchester a na ten Londýn předchozí, takže pokud jste je neviděli, tak se určitě na ně mrkněte, linky jsou v popisku a ty byly i docela úspěšný, včetně nějaký diskuze s nácíčkama a tak, takže na to já tak nějak navazuju. Je to tady, máme tady další útok, tenhle je hodně originální a říkal jsem si, jestli na to vůbec točit, jo, protože já už jsem přece mluvil o tom, že když se na to točí videa, tak vlastně propagujeme dál ten terorismus, jakože ho nějak šíříme, což je hlavní nástroj tohohle terorismu šířenýho přes média. Ale už tehdy jsem jakoby si dovolil to udělat, protože do toho vnáším nějaký vhled, si myslím, ale zároveň teď si to myslím ještě víc, protože ono se dá šířit informace o tom, zvlášť když jsou jako nějakým způsobem pozitivní a proti nenávisti. V tomhle videu jsou to takový tři vyprávění, jak mám v titulku, takový tři příběhy nebo tři takové myšlenky, které mi kolem toho napadly. Mám toho docela dost, budu se snažit mluvit rychle a zároveň k věci, abych to všechno stihnul. Takže to by bylo k úvodu a přejdeme na to první zamyšlení. Tak, v těch minulých dvou videích jsem jakoby nastínil takový dvě témata, které byly hodně diskutabilní. Jo, jedna věc je to, jestli si na to už zvykáme, nebo bychom si snad i měli zvykat na ten terorismus. A druhá je takové srovnání toho terorismu s přírodníma katastrofama, jo, což je taky cesta k tomu zvyknutí. Takže k tomu mám vlastně tady takovou aktualizaci. Co se týče toho zvyknutí, jo, já jsem u toho minulého videa na Londýn jsem říkal, že ono to zvyknutí přichází samo od sebe. Jo, je to vidět i prostě na těch médiích, jak o tom píšou, jo, že když je pak útok někde, že teďka v Paříži, teď úplně aktuálně, že tam nějaký ten týpek měl tu plynovou bombu v autě, zneškodnili ho a protože nikdo neumřel, tak už se o tom vlastně skoro ani nepíše. Jo. To zvykání přichází samo, jo, takže tomu se asi těžko ubráníme a každý si v hlavě srovnejte, jak to jakoby vnímáte. Ale zároveň chci říct, že to zvyknutí neznamená jako rezignaci, ale znamená to nějaký jako racionální zhodnocení té situace a prostě racionální řešení. Jo, bez hysterie, bez paniky a bez nějakých jakoby šílených řešení a vykříků prostě náckovských a tak, jo, prostě to vzít jakoby nějakou realitu, kterou je potřeba nějak samozřejmě nakládat, jako je to komplexní problém, podobně jako uprchlíci a já nevím, ekonomická krize a tyhle věci, prostě je potřeba otevřeně řešit, to je jasný, no. Co se týče těch katastrof, jo, mně vlastně došlo, proč to v těch lidech tak jako nerezonuje. Jde o to, že ten terorismus se liší zásadně tím, že je prostě jasný viník. Jo, to u těch katastrof prostě není. Respektive u těch katastrof je viník Bůh, příroda, jo, a to je tak věc, která nás natolik přesahuje, že se vůči ní nemůžeme jako by upínat, jo. Ale to hledání viníka je prostě asi nějaký základní put u většiny lidí, jak prostě odklánět, dejme tomu třeba svoje nějaký problémy nebo svůj nějaký šedý život a hledání nějakých externích jako nebezpečí. Jo, člověk vždycky kolem sebe hledal nebezpečí už od pravěku a byl před ním na pozoru, takže když vidíme jasného viníka, tak to konvenuje s nějakým naším očekáváním a jsme za to rádi. Jo, je to dobře vidět na příkladu toho požáru, toho věžáku v Londýně. Jo, tam to byla taky prostě hrozná tragédie, jo, mnohem víc mrtvých než při teroristických útocích, jo, ale stejně se o tom píše míň a není to tak jakoby, nerezonujete tolik v těch médiích, není to tak hezký příběh. Ale jakmile se začalo řešit, jakoby kdo za to může, jo, že ten dodavatel nějakého toho obložení, který je zhořelavého materiálu, který zároveň hoří a ještě to kape dolů, takže ten požár se šíří, tak přímo má v doporučení, že se to nemá dát do nějaký vejšky a ono to bylo použitý po celém, jo, takže už se rozehrává hra, kdo za to může a třeba dojde k nějakému soudu. Jo, a v tu chvíli už to má nějaký ohlas, ale třeba když byl v tom věžáku, umřelo prostě kolem 80 lidí, jo. A nebo když byl teď ten požár v tom Portugalsku, o tom se psalo taky chvíli jenom a to byl taky jakoby strašně krutý a stejně jako jsem ukázal nějaký záběry z toho věžáku, tak tady taky jakoby tyhle záběry ukazují, jakoby co to bylo za jakoby drsnou věc pro ty lidi tam, že jo. Jak je záběr prostě z toho dronu, jak prolítá na tu silnici, která prostě totálně schořela, to je jak prostě někde v Pompeji, kde prostě to muselo být úplný inferno, kde vybuchovaly ty auta a ty lidi prostě neměli šanci, to je prostě strašná věc. A jakoby co se týče tohohle, té reality, té přítomnosti, jak to ty lidi prožívali, tak to je možná horší než i většina těch teroristických útoků, které jsou nějaký menší, jo. Ale prostě nás to nezasahuje tolik.
A to je to, co mě na tom prostě furt doteď zajímá. Tak já jsem člověk, který toho viníka nemusí v těch věcech hledat a proto jakoby to srovnání s tou přírodní katastrofou mi je bližší. Jo, ale každý člověk to má pak v sobě, jak moc potřebuje jakoby si hledat toho svého nepřítele nějakýho, nějaký strach si takhle zhmotňovat, aby prostě nějak v tom životě fungoval. Ještě zmínka k těm katastrofám. Teďka třeba pátek minulej byl nejvíc katastrofických na českých silnicích. Za den umřelo 5 lidí na silnicích. Jo, to zase, jo, jenom za jeden den, za týden umře víc lidí v autech opět, než prostě v těch teroristických útocích. Jo. Já to srovnávám hlavně kvůli tomu, že jde o nastavení té naší civilizace a kultury. Prostě my jsme kultura aut a jsme smíření s tímhle rizikama. Jsme kultura, já nevím, přejídání, kouření a prostě když se na to umírá, tak ho to bereme jako samozřejmost. Ale jakmile do té naší kultury vstoupí ten islám, nebo prostě ty fundamentalisti, nemyslím islám jako náboženství, to je jasný, tak to je prostě něco tak cizího, že prostě i když to je jenom takhle malý, tak o tom potřebujeme prostě se bavit a potřebujeme to nějak ve svých hlavách řešit. Takže to by bylo to první zamyšlení a přejdeme k druhému. Tohle druhý je takový vyprávění, jo? Je to příběh vlastně tří džihadistů. Přivedlo mě k tomu to, že třeba jak byl teď ten útok, kterýmu se vyjádřím vlastně v třetí části, toho útok toho vlastně Bělocha na tu mešitu, tak tam je zatím příběh té mešity, jo, a o tom, že tam kázal nějaký prostě radikální imán džihadista. A zároveň jsem se tím vzpomněl na minulý Respekt, kde byl právě hodně dobrá reportáž o tom, jak vlastně se šíří tato ideologie v Londýně a kde to celý vzniklo. Jo, takže vlastně první džihadista, o kterém chci mluvit, je, já to tady mám napsaný, Anjem Choudhary, se to čte, Anjem Choudhary. To byl nějaký kazatel, imám, který zverboval toho jednoho z těch tří, co útočil na tom londýnském mostě, Kurama Bata. A to byl člověk, který se hodně dlouho v Londýně pohyboval vlastně na hraně zákona, protože znal dobře právo, tak zneužíval toho, že vlastně v Británii je velká tradice svobodného slova. A on otevřeně prostě vyzýval vlastně k násilí, chtěl, že jo, právo šária prostě prosadit v Londýně. Vyzýval královnu, ať si oblíkne burku, prohlásil, že v roce 2020 prostě v Downing Street zavládne vlajka islámského státu. Ale dlouho takhle mohl fungovat, jo. A zároveň dostal strašného prostoru v médiích, jo. Zvali si ho do CNN, BBC a on tohle všude mohl tohle hlásit. A zároveň tyhle jeho videa a ty jeho demonstrace šířily i ty prostě, já říkám nácičkové, ale tyhle lidi, co jsou jakoby proti islámu, tak to šířili a tím vlastně, to je to, co mě na tom hodně vadí, jo, to je důležitý, že tím vlastně pomáhali šířit tu ideologii. Za prvý šířili obecně ty informace o tomhle mezi všema lidma, takže i mezi dalšíma třeba muslimama, který se můžou radikalizovat. Ale zároveň šířej strach z tohohle radikálního islamismu, toho džihadismu, který je prostě špatný, který odsuzuje i většina prostě normálních umírněných muslimů. Tak to strašně zveličovali tím, že prostě takhle to je v celé Británii, že šária v Británii a tak, ale přitom to byl jeden týpek, který prostě schválně takhle pro ty média, protože věděl, jak ty média fungují, tak schválně se takhle vystavoval a takhle se to šířilo. No a tenhle člověk až do kdy? Až do roku 2015 takhle vlastně kázal a tvrdí se, že prostě zverboval až 800 lidí, kteří prostě jeli do Sýrie bojovat za islámský stát a pak se i vracej. Jo, vždycky, když pak byl, on znal i ty teroristy všechny, ale vyjádřil se tak, že je znal dřív a pak s nima nebyl v kontaktu, že mu nikdy takhle nemohli to dokázat a on takhle dlouho mohl fungovat, protože tajné služby se nemohly dohodnout, jestli ho vlastně zavřít nebo ne, a protože byl ceným zdrojem prostě z džihadistického podsvětí, tak prostě ho nechali takhle na pokoji. A až v roce 2015 byl i na základě nepřímých důkazů odsouzený za podporu islámského státu na 5,5 roku ve vězení. Jo, tohle je, já doufám, že tenhle čas už tímhletím končí, jo, že prostě už nebudeme si takhle jakoby schánět informace, ale prostě když vidíme, že je nějaký problém, že nějaký člověk prostě konvertuje takhle k islamismu takhle radikálně, nějaký charismatický vůdce, tak prostě se na něj dupne a rovnou se to típne, protože to je ten hlavní zdroj, jo. Třeba Mayová v Británii chce hodně nějak kontrolovat internetové média, kde se hodně ten islamismus díky tomu šíří. Jo, i tenhle ten radikální. Tak je chce kontrolovat, ale to nepomůže, to možná zmírní nějaký příznaky, ale tato práce s těma charismatickýma vůdcema nebo jejich prostě jejich nějaký zatýkání, aby nemohli ovlivňovat ty mladý prostě na ulici, tak to je prostě taky zásadní, no. Takže ten v roce 2015 nedávno skončil ve vězení, fotky jste nějaký viděli.
Další, ten se týká právě té mešity, na který byl teďka ten útok. Jo, jmenuje se Abu Hamza Masri. A to podle fotky vidíte, že to byla dost zajímavá postava. On vlastně ve válce v Afghánistánu přišel o oko obě ruce. A taky byl v Británii a taky vlastně kázal právě v té mešitě, která teďka byla terčem toho útoku. Jo, ten skončil ve vězení už, nebo v roce 2005 byl vyhnaný z té mešity. Jo, právě kvůli tomuhle a skončil v Americe ve vězení na doživotí, protože on podporoval i 11. září, prostě propagoval a ten byl ještě jakoby vlastně brutálnější než ten Choudhary. A tady je zajímavý, že vlastně Respekt, když psal o tom prvním, jo, tak vlastně to popisovali, jako že takhle se dostal ten džihadismus do Londýna a vůbec nezměnili tohohle druhýho, jo, takže tohle je i taky omezení a tak trošku jakoby ta pozitivní manipulace těchto vlastně levičáckých médií, že oni vlastně popíšou nějakou reportáž a řeknou to, že to je vlastně všechno. To je spíš jako neznalost toho reportéra, že neví všechno, ale on to musí podat jako, že o tom ví všechno hold, no. Takže tenhle ten tam fungoval taky, ten v téhletý mešitě a ten byl taky takhle jakoby drsnej, jo. A úplně se od něj se odkláněli všichni ty umírnění muslimové a jakoby byl na okraji, ale propagoval tyhle ty myšlenky a našel vysvětlení jak u těch svých radikalizujících se vlastně muslimů, tak bohužel i zase u těch nácíčků a těch antiislamistů, který prostě jakmile chytli někde nějaký video a fotky, tak to začali šířit a vybuzovat taky ten strach, jo. A pomáhali zase těm teroristům, to mě fakt štve tohle. A třetí, o kým chci mluvit, tak ten právě byl zmíněný v té reportáži v tom minulém Respektu. To je vlastně jako duchovní otec tohohle moderního džihadismu. Jo, tenhle ten radikální revoluční islám, který bojuje násilím, tak je prostě novinka ze 70. let. Takhle ten islám dlouhou dobu nefungoval a vládnul jakoby ten umírněný, mírumluvný islám. Ale právě Said Qutb, vlastně salafista z Egypta, tak ten začal jakoby tuhle doktrínu nějak prosazovat a ve svých spisech vlastně definoval nově ten džihad jako. Do té doby to byla spíš jakoby taková osobní věc každého muslima, který nějak počoval o svoji osobní morálku. A on to definoval jako ten revoluční boj, jo? Byl zakladatel muslimského bratrstva a začal vlastně šířit tyhle ty radikální salafistické myšlenky. A vlastně na okraji společnosti, on chtěl takhle dělat i revoluce proti těm vládcům a ty mu to nedovolili. Ale protože prostě v tomhle období se staly důležité věci na tom středním východě, tak vlastně tyhle myšlenky dostaly prostor. V Iránu byla šítská revoluce, kde vlastně byl svrhnutý sekulární režim, že jo, bez náboženství, a od té doby tam vládnou muslimové, šítové. Zároveň probíhala válka v Afghánistánu, jo, z který se zrodil Talibán a Al-Qaida, takže tím se to ještě taky víc, jakoby tam vznikl chaos. A vlastně ta třetí událost, o který se tam píše, je Saudská Arábie, kde tyhle ty salafisti taky začali získávat velký vliv. A ta královská rodina, která tam vládne, aby měla klid na vládnutí, tak vlastně z toho udělala oficiální víru, která je tam podporovaná, protože Saudská Arábie je nejvíc radikální vlastně muslimská země. A hlavně podporují i finančně tu církev, aby byla tenhle radikalismus vyvážený prostě do dalších zemí a takhle se to šíří právě i třeba do té Sýrie, do Iránu a z toho vznikl ISIS. Jo, takže vlastně tohle je kořen i toho islamismu, který je relativně mladý a je na okraji vlastně toho islámu, proto já si furt doteď myslím, že islám, i když je formulovaný jinak než křesťanství, nemá tam asi nezabiješ, já nevím, nečet jsem to a číst to asi ani nebudu, protože mám asi důležitější věci na práci ve svém osobním životě. Ale prostě každý to náboženství je podmíněno nějakým výkladem. Jo, když si přečtete Bibli, přečtete, tak je ten Bůh biblicky taky brutální a vraždí malí děti. Ale jde o ten výklad, který si nastaví i třeba ta církev, oficiální instituce. Jo, a každý prostě i křesťan má i třeba svoji nějakou osobní víru a vnímá to jinak. A záleží i na těch muslimech. A takhle to vyznělo, takhle to komentují i ty experti na to, že prostě tenhle ten terorismus a džihadismus ten s náma bude dlouho, až třeba do roku 2030 nebo desítky let, než se promění myšlení těch muslimů v tom středním východě, v té kolíbce. Oni musí vlastně sami odvrhnout tohleto násilí jako barbarský a až tehdy se toho zbavíme, do té doby hold nás čeká. I třeba nás čekají ty drsnější atentáty, že jo, sebevražední útočníci, ženský, co budou útočit, že jsou méně nenápadný, útoky těch osamělých vlků. Takže tohle bylo to druhé zamyšlení, ten příběh těch tří džihadistů, který vlastně ukazují to, jak to celý funguje. A přejdeme k tomu třetímu zamyšlení. Třetí zamyšlení je nad tím samotným útokem teďka v tom Frisbury. Já se přiznám jakoby k dost drsnému cynismu, jo? Možná to takhle napadlo i víc lidí. Jakmile se objevila ta zpráva o tom útoku na tu mešitu, tak já jsem si fakt řekl, a pokud to někoho zasáhne, jak se za to omlouvám, ale já jsem si řekl, jo, doufám, že to byl prostě běloch. Právě kvůli tomu, aby
aby se odkryla ta nátura těch lidí zatím, jo, že i ty radikální prostě nácičkové, i ty radikální jakoby islamisti, že jsou oba dva tábory jsou prostě špatný, jsou poháněni nějakou nenávistí a nějakou prostě agresivitou. A je to prostě špatně, je to terorismus, ať už to udělal křesťan, muslim nebo kdokoliv, když prostě je to v nějaký rámci téhletý ideologie prostě zvrácený, tak je to prostě špatně. Tenhle útok je zajímavý z víc věcí. Za prvý, že to udělal teda ten Biloch. Za druhý, že vlastně to přežil. Jo? Hodně těch, vlastně ty, co byly ty útoky, tak to většinou nepřežili, byli zastřelení, tenhle to přežil. Paradoxně i díky tomu, že ho chtěl vlastně ten Duff lynčovat, tak je vidět na těch videích. The driver was seized by onlookers, demanding to know why he had brought terror to North London. Calm down, he's a man, he killed a lot of people. Sweating and disorientated, surrounded by furious and shocked worshippers. Handed over to police officers who at times struggle to keep their suspect from the crowd. Just minutes before, this man was at the wheel of a van, driven at speed into a crowd of unsuspecting worshippers, leaving a mosque after Ramadan prayers. Ale ten imán přímo v té mešity, který nastoupil právě potom, jak se jmenoval, jo, Abu Hamza Masri, jo, že nastoupil po něm, tak ten právě tam začal kázat ten umírněný islám a podporovat tam sociální prostě práce v tom okolí a skultivovat to tak. Tak ten zabránil i tomu davu, aby ho prostě nějakým způsobem lynčovali. Takže oni ho tam drželi na místě, než přijela ta policie. Na těch videích je vidět, jakoby, jak ten člověk reagoval. Jo? On asi měl to rozmyšlený až po ten útok, pak chtěl přežít, jo? Protože ta touha zemřít je zase vlastní spíš těm muslimům, protože oni hold mají i ten výklad, že prostě po smrti je čeká těch 40 panen v ráji a tak, takže se nebojí asi umřít. Tenhle člověk asi se bál, nebo bál, nechtěl umřít. A potom, když ho oni drží, tak on úplně v takový nějaký hysterie slyšet, jak on prostě volá zabijte mě, kill me, kill me. Jo, i podle těch svědků prostě nadával těm muslimům a provokoval je, aby prostě fakt ho zabili, aby se třeba stal nějakým učeníkem, ale oni ho prostě nechali bejt i díky tomu imánovi, než přijala policie a vlastně teďka začíná a bude se vlastně se zkoumat, co s ním. Jo, takže tímhle je ten útok zajímavý, že je z té druhé strany. Jo. Je to i pak v těch komentářích, já mám nějaký, jakoby jsem si fotil nějaký komentáře, taky jsem takhle házím teďka vám, který mě nějakým způsobem pobavili, nebo já z toho vidím spíš ten nářek jakoby těch nácičků, který v tu chvíli jakoby samozřejmě, že píšou o tom, že muslimové jsou stejně furt ty zlí znásilňovači dětí a prasata a tak, ale prostě už jim, ale ty náboje jsou najednou mnohem slabšího kalibru, protože prostě tenhle ten Biloch vlastně diskreditoval celou i tu naši kulturu, že my jsme prostě v tomhle stejný, v té nenávisti. Jo. A oboje je špatně. Tím zavírám ten třetí příběh a přecházím k nějakému shrnutí. Já jsem si vlastně ten závěr mě napadl až po těch přípravách a ten to celý uzavírá. Já vlastně vím, anebo ví to víc lidí, jak jakoby bojovat s tím terorismem, jaká je ta cesta. Ta cesta je prostě odmítat to násilí a ten boj v našich hlavách, jo, protože to násilí plodí jenom další násilí a je to prostě nekončící spirála prostě tohle krve prolití a to ta cesta není, jo. Ta cesta je prostě mluvit o tom, přijmout to nějakým způsobem, ale prostě zdůrazňovat jakoby tu toleranci a ten mír zatím, jo, ten pokoj, tu pokojnost, jo. Teď i ty muslimové umírnění, teď se furt jakoby odmítají to násilí taky a taky prostě dokážou fungovat. A vědí, že i když to jejich náboženství je jiný a je prostě nějaký arrogantní a nadřazený, tak oni jsou připravení s náma prostě fungovat a začlenit si. Je to prostě, ten džihadismus je barbarství, je to prostě ze středověku a to sem prostě nepatří a vědí to, ví to valná většina těch muslimů a tak s nima budovat prostě tenhle ten pocit té tolerance a nějakého porozumění, jo. Křesťani by přímo řekli, by mluvili o lásce. Jo, to je prostě, která stojí jakoby za vším. Jo, takže nevidět tu nenávist
a necítit tu nenávist, ale spíš tu toleranci a tu lásku. Já neříkám nebojovat s tím, jo, ale dá se bojovat i bez nenávistí, dá se bojovat a bránit prostě s čistou hlavou. A o tom mluvím. Jo. Samozřejmě furt nás čekají ty útoky a furt se s tím budeme se nějak potýkat a čím dál tím víc. Ale pokud se jako nějak civilizace, jako ta naše kultura, s tím máme nějak vyrovnat, tak to nejde postavit prostě na nenávisti a musí to být na nějaký toleranci a otevřenosti. A nemusíte být prostě sluníčkáři, ale stačí být prostě člověk, který není prostě takovýhle, já nevím, násilný, nějaký agresivní hovado, který to potřebuje fakt k životu furt tu nenávist cítit. Jo, pokud jste jakoby chvilkově, nebo byli jste naštvaný a trápí vás to, tak to je prostě pochopitelný pocit a rozumím vám. Ale jakoby to smíření zatím je nějaký potřeba a prostě musí to být prostě směrem k té nějaký harmonii a toleranci. Jiná cesta prostě není. Tak jo. To by bylo všechno. Snad to video vyjde dobře, zároveň i to zkouším v novým softwaru, jsem si teď pořídil, jestli to všechno klapne, tak pak už prozradím, o co jde. Líbí se mi to, jo, minimálně to ty prolínačky s dalšíma videama, pak funguje dobře, to je paráda. Tak jo, ale už doskecuju. Pokud se vám to video líbilo, tak dejte like, odběr, podívejte se na moje další videa, určitě se mrkněte na ty další videa k tomu Manchesteru a Londýnu. Jo, ty moje zamyšlení prostě jdou trošku víc do hloubky, jo. Já nepotřebuju se na tom živit, jenom abych prostě tam dával nějaký záběr hnusný, teď jsem nějaký dal, aby prostě generoval views, ale já potřebuju k tomu předat nějaký ty myšlenky, takže na to se určitě podívejte. I na další videa uvidíte, co točím a budu točit i dál. Takže díky moc za pozornost a uvidíme se u dalšího videa. Čau.